Vítejte u podcastu V cizině jako doma. Já jsem Jana. Já jsem Terka. A jsme moc rádi, že tu jste s námi, ať už posloucháte z kuchyně, auta nebo z lavičky v parku někde na druhém konci světa. Tenhle podcast vznikl pro všechny, kdo žijí v zahraničí, zvažují stěhování nebo se prostě chtějí dozvědět o životě v cizině tak, jak ho prožíváme my. Upřímně, s chybami, úsměvy i výzvami. Ahoj, tak my vás zase zdravíme u dalšího dílu, tentokrát v kompletním duu. Já jsem teď dlouho nebyla, ale už jsme zase tady obě dvě. Čau! A dneska si budeme povídat o Velikonocích, o tradičních německých Velikonocích, tak jak se to tady dřív slavilo, jak se to slaví teďka a myslím si, že si řekneme i spoustu zajímavostí, jak jsme to jako slavili třeba v dětství my, že Teresko? Ano, protože jsme před pár minutama, co jsme si tak jako úvodně bavili, o čem se budeme bavit, tak jsme zjistili, že vlastně úplně to slavíme jinak. Přesně tak. Takže asi si ze začátku nejdřív řekneme teda, jak se jako Velikonoce v Německu vůbec jmenujou, že jo? Tak Velikonoce se německy řeknou Ostern. A jsou v Německu podobně vlastně jako v Česku nejdůležitějším křesťanským svátkem, který vlastně má jako fakt jako hlubokou náboženskou tradici s různýma lidovýma zvykama oslavujícíma příchod jaro. A zrovna třeba u nás v Baden-Württembersku jsou teda ty tradice jako hodně ctěný, nebo jak to jako mám říct, že jsem třeba jako zjistila, že tak, jak to tady má jako výrazně tu katolickou jako větev, jak je to tady výrazně fakt jako náboženský, protože jsme jako tady v oblasti toho Švábska, tak se to jakoby odráží v určitým způsobu prožívání těch svátků. Takže tady vlastně na Velký pátek, což se vlastně německy řekne Karfreitag, je po celém Německu státní svátek, nejenom teda u nás, ale po celém Německu, ale v Baden-Württembersku, což je vlastně teda hodně silně křesťansky orientovaná spolková země. Je dodržována tady tahleta pětní jakoby pětní tradice dost striktně, takže tady platí přísný zákaz tance a veřejných oslav. Jmenuje se to, nebo říká se tomu vyloženě Tanzverbot a trvá od půlnoci ze zeleného čtvrtka až do soboty. No podívej, Já jsem našla, že tohleto vlastně, je zajímavý, jestli jste si všimli toho slovíčka kar, tak je to prostě jako držení smutku, stejně jako se říká u nás, ta jako oslava popohřební, jestli to tak jako můžu říct. Tak to tady takhle mají taky a my to máme takový jako slavnostnější, že jo, jako Velký pátek nebo tak a oni to mají vyloženě takhle právě spojený s tím smutkem, co jsem se teda dočetla. By the way, jsem teda na dnešek se připravovala ve veliký rychlosti, takže moje znalosti nebudou tak hluboký, ale že tohleto, jak říkáš, tak asi je to možná u vás striktnější, ale co jsem pochopila z různých článků, tak je to fakt po celém Německu, že vyloženě jako klid, žádný divočiny, žádný diskošky, žádná hlasitá hudba a je to vyloženě prostě jako rujchták, úplně jako klídeček. Já teda jako ze zkušenosti můžu říct, že všechny svátky, které se tady jakkoliv slaví, tak jsou fakt jako hojně oslavovaný, jakože prostě se tady dělá velká sláva vždycky úplně skrz všechno a skrz ty Velikonoce je tady fakt vždycky brutální ticho, jakože fakt brutální ticho. Jediný co, tak se dělají různý takový ty výzdoby po celém městě. Jo. To jsou... Někde jsem četla, teď přesně už to asi nenajdu, kde jsem to měla napsaný, ale že tradičně se zdobijou všechny studny nebo kašny a nebo prostě něco, kde je přítok nějaký jako vody a je u toho třeba nějaká vrba, tak se to zdobí jako strašně moc velkým množstvím vajec, jakože kraslic různých a tak, barevných stůžek, prostě udělá se to tam strašně veselý a barevný. A to tady se teda dělá právě u té
no to já nevím, co to jako je, teče tam voda, ale nevypadá to ani jako kašna, ani jako studna. Taky jako koryto to je, jo, vyzdění. Ale právě tam máme u toho tu malou vrbu a děti ze školky na to vždycky jako věšely ty vajíčka a měli to jako takovou velkou jako slávu v té školce, oslavu těch Velikonoc a je to v podstatě na takovým mini náměstíčku tady u nás u kostela. A takhle to jako máme jako ozdobený. A pak se tady podle mě, nejsem si jistá, jestli si to teďka špatně nevybavuju, ale tak jako se na ty hexe, na ty, že jak se tomu říkalo, masopust, promiň. Jak se na ten masopust věšela ta Majka, tak si myslím, že tam máme pověšený znova nebo postavený taky nějaký takový vrbový jako klacek, nějaký strom prostě u té radnice a to je taky ověšený vajíčkama. Ale nejsem si teďka tím 100% jistá, jestli to náhodou není pak až právě jako v květnu na máj. Jestli to nějak, ale ono je to třeba nějak propojený. No, asi jo. Každopádně teda s tou studnou toto takhle tady máme. Nevím, jestli si z toho třeba šila u vás, jestli to tam taky takhle nějak máte. Ale přiznám se, že vůbec nemám tušení tady u toho, protože jak jsme v tom městě, ale můžu se jít podívat, to jsem zvědavá. U nás jenom, co jsem... Říká se tomu Osterbrunnen, velikonoční studny. Já jsem jenom postřehla, že se tady hojně zdobí Osterbaumen. A jo, vidíš, to je přehlasovaný. Jo, no, takže stromečky, takže všude věšcej vajíčka, je to vtipný, protože první strom už jsem viděla asi tak před 2 týdnama. Jo, u nás je taky v ulici už, no. A takže to hojně zdobí vajíčkama a údajně někde byl snad nějaký strom, kde navěsili 10 000 vajíček a museli se na ně všichni jezdit koukat, ale nevím, jestli to nebyl jenom nějaký hoax. Tak tady právě máme v ulici jednu takovou rodinu a ty právě slavujou vždycky všechno fakt jako hodně, to jsou fakt striktní jako sourodilí Němci, prostě domorodci. A ty mají takhle ten strom už vyzdobený právě těma vajíčkama, tyjo, snad od začátku března. No. A co jsem se dočetla, tak prostě já nevím jak u vás, ale prostě u nás ty Velikonoce jsou trošičku jako v Čechách slabší než ty Vánoce a tady to prej je snad ještě jako víc nebo minimálně stejně tak oslavovaný a že se hlavně soustředí na ty dekorace a prostě ultra přezdobený a tak, no, takže... No, já si třeba jako Velikonoce z mýho dětství pamatuju, takže my jsme teda doma taky měli vždycky všechno jako vyzdobený. I babička měla vždycky všechno jako, obě 2 babičky měly vždycky všechno jako krásně velikonočně vyzdobený. Mně se ty Velikonoce strašně zprotivily v pubertě, kdy prostě k nám, že jo, chodili kluci, prostě mlátili nás těma pomláskama, takže my jsme s holkama vždycky zdrhali k nám na chalupu, tam jsme se schovávali. A prostě ty Velikonoce jsem od té doby jako přestala jako slavit a vnímat jako nějaký prostě jako svátek, který by mi něco měl přinést, protože prostě vždycky se akorát všichni ožrali, že jo? A my jsme se teda schovávali proti tomu, ale když jsem byla malá, a teď se dostaneme k tomu, jak jsme to slavili my a jak jste to slavili vy. Když my jsme byli malí, tak my jsme teda chodili na koledu, nebo jezdili jsme vždycky k babičce na koledu a dostávala jsem koledu i já jako holka, nejenom jako bráchové, jako kluci, ale i já jsem dostala vždycky koledu. A pak už jsme byli větší a už jsme jako nejezdili jako mrskat, tak jsme si dávali vždycky na balkón koš, a velikonoční zajíček nám přinesl vždycky velikonoční nadílku. Tak jako Mikuláš nám nosil takhle na balkóně do koše mikulášskou nadílku, tak i velikonoční zajíček nám nosil velikonoční nadílku. A tady jsme spolu měli rozkol, Teresko. A teď můžeš říct, jak jste to teda měli vy? No hele, já si vůbec na žádného zajdu nepamatuju nic. Já si jenom pamatuju, že jsme prostě barvili vajíčka a přišli koledníci. Ale že bych vyloženě na ty Velikonoce jako něco dostávala, jako nějaký sladkosti různě, to asi jo, ale že by to vyloženě bylo od velikonočního zajíčka, tak to si vůbec nevybavuju, jako že by tam sehrálo to nějakou roli. Prostě byly Velikonoce a to se spíš jako, no, tak takže tady to si vůbec...
Musíš Vůbec si si zeptat tohle mamky, jak nevybavuju. jste to jako slavili a pak mě to musí schválně říct, protože to mě teda jako zajímá. Ale já si teda pamatuju, že jako v našem okolí to takhle jako měli všichni a já jsem se na ty Velikonoce vždycky těšila skrz ty sladkosti, protože se prodávaly takový plněný vajíčka čokoládový a ty byly fakt jako plněný nějakým jako čokoládovým krémem prostě a byly v tom takový křupinky a to byly strašně dobrý. Tady ty vajíčka byly Víš, já si ani tolik nevybavuju, jako že bychom nějak tohleto jako hojně jedli, nebo něco takového, ale je to taky možný, že u nás to je trošičku jako pochroumaný tím, že my jsme měli večerku, takže já jsem si mohla vždycky všechno jako vzít všeho dost a všechno jsme jako vždycky měli asi jako po celý rok. Takže já vůbec jsem tyhle ty jako věci, jsem to asi nějak jako nevnímala. Pro mě si pamatuju, už nejdůležitější bylo, že se barvily vajíčka a pek se beránek. A tím to haslo. No tak my jsme jakoby zase byli držený zkrátka, takže my jsme jen tak jako sladkosti nedostávali, to vždycky bylo za nějakou odměnu. A tak proto jsem se na ty Velikonoce těšila, protože jsem dostala svoji zásobu, že jo. Chápu. Ale teda beránka pekla možná moje babička, ale mamka jako dlouho beránka nepekla. U nás se pekl vždycky velikonoční mazanec. Já víš, tak my jsme zase nepekli mazanec. No, u nás se pekl mazanec. No a tohle je zajímavý, tohle to třeba s těma Němcema sdílíme. To jsem vlastně byla překvapená, to jsem netušila, že taky pečou Osterlamme. Já myslím, že se to jmenuje nějaký Zopf. No to jo, ale oni pečou i beránka. Jo, a jo, teda vlastně, u nás. Jasně. Takže teda, co jsem našla, já jsem se koukala taky hodně na Niedersachsen, takže tam jsem našla, že normálně je to, takže nevím, jestli to nejpůsobí, jestli to není jako spojený jako se severem trochu, protože mě to našlo vyloženě Osterlamme a je to vyloženě stejný beránek z piškotového těsta a posypaný cukrem a ano, potom je tam ten Hefezop, což vlastně hefe jsou kvasnice a cop je cop. Takže takový něco, jako je to mazancový těsto, nebo jako kynutý těsto a je to jako do copu, no. Jo. A dokonce se teďka v Kauflandu naskladnili velikonoční vejce a je to vlastně takhle jako vánočkový těsto, to kynutý s rozinkama ve tvaru vejce. A všichni si to taky strašně kupujou, takže... Jo. A ve tvaru zajíčků, těch kuřátek a tak. A pak tam jsou právě, a myslím si, že to jsou právě ty piškotový zase, jak byly na Vánoce takový ty, to jste tam taky určitě měli, takový ty, ježiš, jak se to jmenuje, panettone, tady tyhle ty jako buchty. Italský. No, italský. Tak možná je tam vlastně mít nebudete, když my tady máme tu italskou větev. No každopádně my to teda teďka taky v Kauflandu máme a jsou to zase prostě, nevím teď, jak se to jmenuje, ale jsou to zase tady ty piškotové buchty. Takže, a je to jako právě zase zabalený do velikonočního a všichni si to tam ty Italové zase kupujou, jakože prostě, no, velikonoční buchta. Což mě teda ještě připomíná, že my jsme neřekli, jak teda kolem těch Velikonoc, jak to slaví, tak ty si řekla, že je vlastně ten Karfreitag, je to tak? A vlastně ten týden před těma Velikonocema, tak to je, že vlastně mají to hodně podobný. Začínají květnou nedělí a to je Palm Sonntag. Což je vtipný, protože jsem vlastně hledala, proč my máme květnou neděli, ale proč je to Palm Sonntag. A teda jdou všichni do kostela a zdobějí se větvičky, často vrba nebo buk a mají takový jako malý procesí. Ale proč palm? Tak to mají být jako ty palmový větve, které se pokládaly před nohy toho Krista. Aha, no vidíš to. Takže jako vůbec by mě to prostě jako nesecvaklo. Jak jsi právě řekla palm, tak já jsem furt přemýšlela, proč tam je ta palma, sakra. Přesně. A já taky jsem to úplně koukala, říkám. A údajně Zelený čtvrtek, který my říkáme doma Zelený čtvrtek, a oni to mají jako Gründonnerstag, tak to zelený tady není ze zelenýho, ale je to z nějakého jiného slovíčka, který jsem zapomněla. Počkej, ze špenátu, ale taky, ne? Právě, že oni mají taky grün, ale není to
Není to spojený se zelenou barvou. Je to spojený s něčím úplně jako kompletně jiným. Ale nespomenu si. Já jsem našla, že jako na zelený čtvrtek, teda Gründonosták, se tradičně jí zelený jídla tak jako u nás, takže bylinkový polívky, špenát. Jo. Je to spojeno s nějakou lidovou etymologií názvu, i když název pochází ze staroněmeckého Greinen, jako plakát. Děkuju, to je ono. No, protože, že jo, plakali a pak je teda ten Karfreitag a pak je Samstag, velikonoční sobota, kde teda u nás se údajně pálej ohně, kde se všichni sejdou, takže něco jako malý čarodějnice, to nevím, jestli je taky u vás. Hele, o tom pálení mi to nic jako neříká, ale je to asi taky kvůli tomu, že my jsme vždycky jakoby na ten víkend odjeli pryč. My jsme tady byli akorát jednou na Velikonoce a to bylo poprvé. Ten první rok a už si to jako nepamatuju, jak to probíhalo, jinak jsme vždycky na Velikonoce jeli za kamarádama. No co jsem se dočetla, tak je to údajně v severním Německu, ta hlavní tradice, že to je tohleto pálení. A pak je ten Ostersonntag a to se tady údajně slaví, že všichni chodí na velký velikonoční rodinný brunch. No, tak to je taky pěkný. No tak oni to tady mají rádi, no, takový to scházení prostě celý ty rodiny, takže ten brunch mi k tomu jako úplně sedí, no. Jo. A pro ně prej ten hlavní den je vlastně ta neděle a v to pondělí, který je jako pro nás to hlavní, tak to oni už jsou jako v klídečku, prostě maximálně nějaký vejlet, procházka a tak, no. No a ještě bychom teda měli říct, že vlastně velikonoční zajíček Osterhase, já říkám to správně, je zase teda jako původem německý. A legenda o tom, že zajíček snáší a schovává vajíčka, je tady v Německu fakt jako hluboce zakořeněná. A děti na velikonoční neděli, pozor pěkně, není to pondělí, jo, ale je to na velikonoční neděli, hledají hnízda s těma vajíčkama a sladkostma, který jim ten zajíček schoval na zahradě nebo někde v domě. A my jsme tady tu tradici vlastně si tady vyzkoušeli s těma našima všema kamarádama a sešli jsme se právě takhle v neděli tady na dětském hřišti. Každý jsme si doma připravili podle počtu dětí nějaký jako balíčky s různýma malinkýma drobnýma sladkostma a obarvený vajíčka, co jsme doma dělali. A poschovávali jsme to tak různě tady na tom hřišti. No a pak jsme ty děti vypustili a děti hledali a my jsme tam měli tak jakože piknik. Takže to bylo moc fajn. To jsme si tady poprvé vyzkoušeli. No a pak jsme to vlastně tak nějak jako přejmuli a dělali jsme to takhle s těma našimi českýma kamarádama a vždycky, když takhle jsou Velikonoce, tak jedeme za nima na chalupu. Verča, to je taková tvůrčí, tak vždycky vymyslí nějakou jako stezku pro ty děcka. Vždycky bojovku. Píšeme nějaký jako dopis od zajíčka s úkolama a s různýma indiciema a taky takhle pak na té zahradě prostě hledají jako truhlu s těma pokladama nebo s těma sladkostma a s těma vajíčkama. Tak to jsme takhle po nich přejeli. A to mě zajímá, jestli náhodou vy třeba letos se nechystáte s tou vaší českou partou na nějaký takovýhle velikonoční jako veselí. Hele, to já vlastně vůbec nevím, o tom jsme nemluvili. Myslím si, že všichni pojedou tradičně do Čech, ale my to určitě plánujeme minimálně udělat našemu Rišitovi u nás na zahradě. Takže... Já jsem to chtěla říct, že musíte pokřtít tu vaši zahrádku. Přesně tak, takže jako zajíček, ten tady je jako velký téma. Ty firmy, které vyrábějí čokoládový zajdy, údajně mají prostě největší marže na těchto zajdech a je to vtipný, protože údajně si to Němci hlídají a asi 2 dny po Velikonocích je velikánský výprodej těch zajdů, co se neprodají a oni je třeba kupujou na několik let dopředu. Takže jako dost možný, že takhle děti dostávají fakt starý zajíce. Jo, tak to mě teda zajímá, protože podle mě na tom teda je maximálně roční minimální trvanlivost. Dobrá. No, na čokoládu někdy bývají díl, no nevím. Schválně tak to já se schválně zítra podívám. Přesně. A dám ti vědět. No to, ježiš. A to jo. Protože my teda jako v Kauflandu máme tu velikonoční, nechci říct výzdobu, ale prostě tady tu mání těch z velikonočních zajíců a slepic a já nevím, co všechno tam jako máme, tak už to jako máme dlouho. No,
asi už tak měsíc, bych řekla. No přesně, jak se to vystřídá potom, že jo, po Valentínu, tak to jede dál prostě do Velikonoc. No přesně tak, hned po Valentínu vlastně se naskladnily tady ty velikonoční věci. A momentálně teda se jako na skladě topíme prostě paletama jako všech možných čokolád a tady těch věcí. Jako fakt, ale to bych ti přála zažít, jako jak to tam vypadá. Dneska, normálně třeba to tak je, že prostě jdeš jakoby zevnitř jako z Kauflandu, jdeš do toho skladu a máte tam prostě takovou uličku, kde se prostě potkáte vedle sebe s těma paletama 2, jo, v pohodě se vyhnete. Teďka je to v podstatě tak, jak to bylo před Vánocema, i když před Vánocema to asi bylo mnohem horší ještě, což jako je co říct. Teďka prostě musíš jako koukat, když do toho skladu vlezeš, na druhou stranu nebo na druhý konec toho skladu, jestli jako náhodou někdo nejde proti tobě, protože byste se nevyhli. Takže jako masakr, to je masakr. No to teda. No a co jsem našla? Zajímavou tradici. Tak ano, děti hledají zajíčky a teď si můžeš prostě různě, pořádají to údajně i u nás tady, zoologický zahrady a různý to jsem taky jako viděla. parky. Myslím, že pražská zoo to dokonce dělala. No podívej. A no, takže sranda, ale údajně, nevím, jak to je někde tam u vás v okolí, ale údajně okolí Hamburku, okolí Berlína se drží další nová tradice pro dospělé a hádej, co chodí hledat dospělí do parku. No tak to mě zajímá. No co by tak mohli hledat? No tak malinký flaštičky s alkoholem. Seš hodně blízko. Takže údajně, to je nějaká, nevím, jestli to dělají nějaký soukromníci, nebo je to nějaká jako celá společnost, ale chodí hledat třetínky piva. No nekecej. Normálně si udělají velikonoční etiketu, teď tam byla nějaká reportáž, nevím teďka v kterém městě, a tam prostě poschovávali 120 lahví piva, zaplatíš vstup 2 eura, a vypustili tam, nevím, tady v té reportáži bylo asi 40 návštěvníků, teď je vypustili, do 10 minut měli najdutých v parku, do 10 minut měli najdutých těch 120 lahví piva, a aby si to nemohl jako různě kdo jak, nevím, krást nebo podobně, tak právě měli ty velikonoční etikety, kde byl zajíc a 2 skřížený mrkve. A údajně ta tradice už se drží několik let a Berlín snad drží historicky jako nejdelší tu tradici a tak, takže a je to prej prostě nejlevnější způsob, jak dostat pivo, tak za 2 eura, když najdeš třeba 5 lahví, že jo? Mm-hmm. A jsou to teda třetinky a je to prej jako údajně to bylo o tom, že nechtěli, aby někdo slavil Velikonoce sám a cítil se opuštěný. To je milý. Tak to jsem teda neslyšela, tak to se mi líbí moc, ta tradice. No, takže to mě pobavilo. No to jo, to mě taky. Hele, a víš, co jsem ještě našla? Že tradičním pokrmem je ryba na Velký pátek. Nekecej. U vás? Jo. U nás se peče jehně. Na Velký pátek je tradičním pokrmem ryba a jehněčí na neděli. Aha, pozor, vidíš. No. Tak jehněčí v neděli. No a to mě fakt teda jako překvapilo, že jako jsem si říkala, jako proč ta ryba? Tak ryba je postní jídlo. Aha, vidíš to? Držíš furt půst, že jo? To, co plave a vodní ptáci, to byly prostě postní jídla. Takže... To se vlastně smělo, že jo? No jasně. No a ještě jsem vlastně chtěla říct, že se peče i velikonoční chleba. Aha. A tak, jak jsem povídala před Vánocema, že jsme tady byli péct, kouknout se do té obecní pece na pečení těch pic, co tam pekli a co tam měli ty preclíky a tak teďka právě doufám, že to proběhne ještě do konce března. Nám ten kamarád říkal, nebo ten Míšův kolega v práci, že bychom šli zase péct a já jsem začala doma péct kváskový chleba, takže jsem strašně zvědavá, jak se povede v té peci. No to teda. To je super. To bude muset být strašná mňamka, úplně se na to těším. Buď bude strašně dobrý, anebo ho hned ze startu totálně spálíme, protože tam se to, že jo, v té peci se to ničím nepřiklápí. No jasně. A prostě a bude to úplně jako na prd. Vem si radši 2. No, říkala jsem si, že si připravím tak 3. A nebo. Protože uvidím, že jo, tak když se třeba povede, tak bych jim nějaký jako nechala, že? Jeden bych si vzala domů a počítám s tím jedním, že se nepovede. Takže jasně, jako 3, že by jako mohli jako vyjít. No a prosím tě, vypadla na tebe ještě zajímavá tradice, to na mě vypadlo z více článků, že údajně pro štěstí se to dělalo, že
vemeš uvařený vajíčko, ale možná i neuvařený, to asi jak kdo byl odvážnej, a přehazuješ svůj dům. Ty stojíš na jedné straně, ten nějaký tvůj rodinný příslušník na druhé straně, a když se vám ho podaří přehodit, aniž by se rozbilo, tak do toho neuhodí blesk a budeš mít štěstí. Já jsem něco takového slyšela, ale už to bylo strašně dávno a teď, jak jsi to řekla, tak se mi to znova připomnělo, člověče. Podívejte, já jsem na to úplně zírala jako blázen. No, ale nějaká takováhle tradice je podle mě i na Vánoce, ne? Nepřehazuje se takhle bota přes barák? Já znám jenom, že házíš botou v místnosti. No, jako z domu, jestli se jako ve dveří, že jo? Ale podle mě se přehazovala i nějak barák. Hustý. No vidíš, to by dávalo smysl. Jestli se přehazovalo vejce. Ježíš, a ještě na mě vypadlo. A údajně. Ale taky je to docela vtipný s tím vejcem. Úplně vidím, jak nám letí tady přes barák to vejce. Na druhé straně stojí ten Michael a čeká, až jako spadne. Jo, no, tady u nás asi ve 4patrovém baráku, no, to by mě zajímalo. A ještě tady u nás údajně je tradice, teda starší velikonoční hra na severu a jmenuje se Ejestrudeln a to znamená, že kutálíš vejce z kopce dolů a komu se rozbije. Aha, no vidíš. A komu ne. Jako když se kutálí někde ve Francii nebo v Itálii, nebo kde to je ten sýr, ty velký kola sýru, tak tady kutálej vejce. A já jsem přemýšlela, co se takhle kutálí z toho kopce. Máš pravdu, to byly sejry, no jo. No a údajně ještě další hra, ale to jsem už taky někde viděla, asi v nějaký pohádce nebo v něčem, že ty máš vlastně v ruce vajíčko, ten druhej taky a vy je jako naťukáváte, naklepáváte, nazobáváte a komu dřív jako rupne. Tak to vůbec neznám. No, jako já jsem to někde viděla a pak to tady taky na mě vypadlo, že se to tady údajně u nás dělá. No a já jsem ještě zjistila, že teda jako ačkoliv teda v celém tom Německu vítězí ten velikonoční zajíček, tak historicky, jo, je to víceméně v nějakých těch jihozápadních částech Německa. Existovaly i jiný postavy, který ty vajíčka nosily. Jo. Liška, čáp nebo kukačka. Jo, to jsem taky četla někde. Já si neumím představit, že by jako takhle čáp prostě mi přineslo jako velikonoční vejce. A to já klidně, jo. Teď jich lítá hodně hlavně, že jo, takže to dává smysl prostě. Jako smysl to dává, ale úplně prostě nevím, no, nějak mi to jako... No pořád mně to přijde, že od čápa vajíčko je pro mě jako daleko víc jako pochopitelný, než třeba od zajdy. No... Chápeš? Jako asi jo, no, ale jak prostě to je zažitý, víš, že prostě ten zajíc ti nosí to velikonoční vejce. Tak mě ten čáp přijde strašně divnej. Jasně. Víš, tak mě to zase přijde obráceně. No. No, ale ten zajíček se stal takovým tím masovým až někdy v tom 19. 20. století, no. No vidíš, ale a ty jsi myslela, že původ je třeba někde u nás a já jsem si myslela, že to přišlo z Ameriky. A tam to zase dovezli Němci, prostě klasicky. No jasně, a tak v té Americe tam se to taky takhle vlastně dělá, že jo, a právě ono spousta potom jakoby, já jsem to hodně slyšela jako v Česku, že ty lidi jako si říkají, no tak to přebereme po americku a budeme teda taky hledat ty vajíčka jako u nás na zahradě, ale vem si, že to je původem německý. A oni to neví. No tak jako třeba to někdo ví, ale spíš asi ne, no. Nebo se nad tím nepozastavujou, že jo, protože vždycky Amerika v něčem byla výjimečná. No tak ty jsou celý výjimeční, ty už se tak narodili. To všechny tyhle ty velký národy. Tak napadá ti ještě něco? Přemýšlím, co jsem ještě... Jo, údajně. To jsem nestihla prozkoumat, protože už jsem na to neměla čas, ale lužičtí Srbové, to je vlastně taky, že jo, to je část, kde jako je to Polsko, Německo, kde se to tam prostě jako netluče, ale kde tam jako sdílejí tyhle ty jako příhraniční věci, tak tam ty Velikonoce jsou prej taky úplně jako na steroidech. Přesně zdobějí ty kašny a potom mají jako nějaký obrovský průvod, kde se vlastně ty lužičtí Srbové převlíknou do nějakých jako snad cylindrů a jako fraků a dělají veliký procesí a průvod a taky to má být k těm Velikonocům. Ale teď to už jsem pak nestihla celý dostudovat a to si asi necháme na příští rok.
Ale mají to tam prej ještě jako úplně jako bláznivý celkově. A tak oni tím, jak jsou i blíž k těm Polákům, že jo? Takže to ono. Ale co jsem ještě našla, že údajně tenhle zvyk s tím zajdou, tak údajně tak populární nebyl a spopularizoval ho až spisovatel Johann Wolfgang Goethe, který tak bavil děti svých kolegů. A v jeho rodném městě Výmaru se dodnes konají procházky po Goethových stopách spojené právě s hledáním vajíček. Takže Goethe. No prosím pěkně, takže to je vlastně jako strašně honosný. A jako poměrně teda v tom případě i nový. A já jsem ještě našla takový 2 hustý pecky. A to vám taky musím teda jako říct, jo. První peckou je pohřeb basy a konec šílenství, což je teda spojený jakoby s tím koncem toho masopustu. Protože tady se to teda jako drží jako hodně dlouho, že jo, ten masopust, to jsme říkali už minule. A ten hustý moment je v tom, že o půlnoci na popeleční středu, což je teda začátek postu před těma Velikonocema, se ve spoustě městech, jsem chtěla říct v několika městech, ale ono to je ve spoustě městech, se koná takzvaný praní peněženek, Geldbeutelwäsche. A je to o tom, že ti lidi jdou jako k místní řece nebo kašně nebo prostě někde, kde mají jako v tom místě vodu a perou svoje prázdné peněženky, aby ukázali, že po masopustních oslavách jsou úplně švorc. A někdy dokonce rituálně pochovávají tu basu nebo slaměnou figuru, aby symbolicky ukončili tu veškerou zábavu a začali teda ten šílený jako dlouhý půst. Hustý. No a pak druhou peckou je velikonoční práskání bičem. To jsem taky podle mě už někde jako slyšela. A jmenuje se to Ostepajčen. To slovo mi nic neříká, ale jako práskání bičem už jsem někde zaslechla. A spočívá to v tom, že vlastně tady u nás v tom Švábsku, na jihovýchodu Württemberska, se dodržuje tradice, která zní spíš jako asi z nějakého akčního filmu, že jo? A je to o tom, že mladí muži na Bílou sobotu nebo velikonoční neděli vycházejí ven s obřími biči, který teda můžou být dlouhý mimochodem i několik metrů. A soutěží v tom, kdo dokáže prásknout hlasitěji. Říká se tomu Ausschellen nebo Peitschenknallen. No a hustý na tom je teda to, že původně to nemělo nic společného s kostelem a byl to pohanský rituál, jak vyhnat démony zimy a probudit zemi k životu. Podívej. A zvuk je tak hlasitý, že to zní jako výstřely z pistole a slyšíš to na kilometry daleko. A taky, hele, ještě další zajímavost. Zlodějská noc na Bílou sobotu, kdy vlastně v malých vesničkách tady u nás ve Schwarzwaldu, Černém lese, existuje starý zvyk zvaný Freinacht, kdy v noci z Bílé soboty na neděli mají mladíci povoleno neoficiálně provádět sousedům drobné naschvály. Pokud necháte venku zahradní trpaslíky, květináče nebo třeba popelnici, ráno je pravděpodobně najdete vyskládané na střeše zastávky nebo uprostřed návsi. Je to takový test ostražitosti hospodářů. Tak to je docela vtipný. To teda jo. A spíš teda jsem takhle nacházela různě jako poházený kola, koloběžky, než jako popelnice na zastávce. Ale na to si dám schválně pozor a pokud tady letos na Velikonoce budeme, tak se půjdu snad ráno projít na zastávku, jestli náhodou tam není nějaká popelnice, protože tady těch mladých máme taky hodně. Jo, to je pravda. No, tak já myslím, že jsme asi vyčerpali úplně všechno. Já přemýšlím ještě, asi jo, no. Já vlastně si vůbec ani nepamatuju, jak jsme ty loňský Velikonoce prožívali, nebo ne. Nebo jestli jsem to nesledovala. Primárně jsem si všimla těch jako zdobených stromů tady u nás ve městě. To jako bylo všechno obsypaný vajíčkama. Tak když ale jinak nevím. Miminko, ne, tak to asi moc úplně neprožívala nějaký Velikonoce. A jo, ale my už jsme tady jako 3. rok, to jako nejsou první Velikonoce, ani druhý. A byli jste vždycky v Německu, nejeli jste do Čech? Jo, máš pravdu, my jsme byli v Čechách. No jo.
Když No, právě jsi říkala, každopádně. že jako všichni tradičně odjedou do Čech, tak Jo, máš pravdu, no. my teda jako vlastně tradičně taky odjíždíme, no. A my teda odjíždíme na tu chalupu a tam, protože já, abych jako to řekla, tak jak to tady opět je, jo, tak naše děti budou mít poslední den 27. března. A pak jim začínají prázdniny a ty prázdniny mají až do 10. dubna. A do školy jdou teda 13. jo? Slušný. Takže oni budou mít zase 14 dní volno. Radost, viď? Kam je dáte? No, první týden budou na Ferienbetreuung a naštěstí škola nabízí tady tu prázdninovou jako družinu, nebo jak to nazvat česky. A ten druhý týden mám dovolenou, no, protože to už Jasný. není. Jasný. A teda musím říct za mě, že vlastně tak, jak mně přišly ty Velikonoce hrozně takový jako nezajímavý, tak vlastně jako jsou docela zajímavý. Souhlasím, mně se ty tradice taky moc jako líbily. Přišly mě fakt vtipný to tam u vás práskání bičem. Líbí se mi to je dobrý. Mně se teda zase líbí tam ten Hamburg, hledání těch piv. To musím říct tady holkám a chlapům, hele, to by se jim určitě líbilo. Založíte novou tradici, jako ty flaštičky, ale víš co, tady mají, přesně tady mají v každém obchodě milion těch flaštiček z těch šnapsů, že nehledají tohle, viď? No jasně, právě proto mě to napadlo, že jo, protože já zrovna dneska jsem procházela kolem toho chlastu, těch regálů a tam jsem právě objevila, že oni mají jako plastový kýbl, tak jako míváš třeba, jak bejvá třeba popcorn v plastovém kýblíku. A plný těch lahviček, viď? Jo, právě. A ještě tam měli napsaný nějaký jako party schnapps nebo tak něco. Tak jsem si úplně říkala, no tak ty vogo, tak to je přece jasný. A oni schovávají třetinky piv, to by mě fakt nenapadlo. Jaký ne. No dobrý, tak to jsme udělali skvělý závěr. Jo, popřejeme vám krásné velikonoční svátky, užijte si to, konečně teplíčko. Ano, bohatého velikonočního zajíčka, krásnou nadílku. Doufám, že teda tady se nedodržuje ta tradice toho mrskání jakýmkoliv způsobem a nástrojem, přístrojem, nevím, co jsem to chtěla říct. Každopádně, pokud u vás v Čechách nebo někde jinde dodržujete tady tu tradici, tak jemně, hlaste dopředu. Tak, nechte se jemně omladit a než budete hodný, tak třeba vám to nepřinese zajíček, ale třeba liška nebo čáp. Přesně tak. Tak nezapomeňte na to, že doma není místo, ale doma je pocit. Čau. Čau.